Ahoj, zdravím ze skal a máme těsně po slunovratu, to znamená, že noci začínají být teď další než dny. Příroda se začíná vlastně zachumlávat do sebe, tak stejně my. A teď, co je důležité, abychom tenhle ten proces procházeli nějakým způsobem inteligentně, abychom tu naši energii vlastně začínali šetřit, uvnitřňovat na zimu smysluplně, je fajn dávat si pozor, aby naše mysl nebloudila v minulosti, v budoucnosti, protože to je něco, co nám tu energii ubírá. Taky když si všimneme, že jdeme třeba do nějakých hádek, do nějakých negativních emocí, tak se zastavit u toho. Všimnout si, že takhle jenom zbytečně vytváříme nějaký odpad a přesměřovat naši pozornost někam jinam, k něčemu, co nám dělá dobře. Klidně to uvnitřnění můžeme podpořit tím, že více začneme meditovat, více začneme vnímat svoje tělo, to, co by chtělo, a začínáme mu to taky dovolovat. Zaměřit se na to tělo v momentě, i když nám vlastně třeba není úplně nejlíp, tak zaměřit se na dech, hluboce prodýchat, jít do té hloubky ženy. Můžete začít dýchat víc dolů do kalhotek, do vagíny. Muži, vy taky můžete víc dýchat do vagíny. Každopádně napojujeme se na tělo, jdeme víc do všímavosti. A kdykoliv si všimneme, že naše mysl bloudí po nějakých destruktivních, zbytečných programech, jako je srovnávání se, hněv, žárlivost a tak dál, vědomně tohle překlopíme někam, tuhle pozornost překlopíme někam, kde to smysl má, ať už je to pozorování těla, ať už je to vytváření třeba jakoby příjemných, pozitivních emocí, srandy. Takže vlastně takovým způsobem pojďme nakládat s tou pozorností. Budeme mít to požehnání vlastně delších večerů, kdy my opravdu můžeme vypnout, zanechat ty naše mobily, více věnovat sobě, sami sobě, vztahům, víc pečovat o to tělo, více se dotýkat, mazlit, být, mluvit, být s těma ostatníma a být v přítomném okamžiku. Takže vám všem přeju krásné, nádherné tyhle podzimné dny a užívejte. Pro ty, co se chcete vidět naživo, tak vás zvu tady do Českého ráje na otužovací workshop. Pak 4. hnedka po otužovacím workshopu máme workshop pro ženy, mindfulness písní a víry v mysli, kde kromě božského kulturního zážitku z hudebněných praxí mindfulness od Marušky Tilšarové nás čeká taky přehlídka těch největších odsávačů naší energie, těch největších vírů a vlastně i takové tipy, návody na to, co s tím, aby se nám vlastně žilo lehce a jasně.